Ahoj. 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 Dobrý den. Dobrý den, jak se jmenujete? Jmenuji se Nick Mesaný. Já jsem Zděner. Jmenuji se Lída Michalová. Jmenuji se Markéta Defore. No, můj vztah s rodiči byl hezký, ale pro mě byl problémový, protože v naší rodině se moc nekomunikovalo. Jako ta komunikace, jo, ta tam vázla. Komunikace je hodně důležitá v životě. To je v podstatě asi to nejdůležitější v té rodině. No je to důležité o tom, protože vlastně, když si lidi o tom povídají, tak vlastně fakt se mají i rádi a tak. Já si myslím, že mě rodiče jako neznali, že já jsem měla přání to, aby mě znali, ty rodiče. Myslím si, že tím budem třeba říkat o tom, jak moc se bavím s nějakými kamarády, nebo třeba jsem chodila jako do kroužku, kam jsem prostě nechtěla a chodila jsem tam strašně nerada. Párkrát se mi stalo, že se na mě máma zlobila, ani jsem nevěděl proč. Že nám záleží třeba o tom, když se nám neviděla video na TikToku nebo třeba takovýhle věci. Kdyby mě mohli jako rodiče poznat, tak si myslím, že bych měla lepší život, lepší svoje vztahy. Myslím si, že komunikuji dobře, ale přesto si myslím, že je to málo. Ale není to v tom, že bychom my, naše generace, nechtěli komunikovat, ale myslím si, že je to v tom, že jejich generace nechce komunikovat. Pán se dívá na fotbal, paní vaří, dítě na mobilu. Mají mobily, mají počítače a na babičky kašlou. Babička a děda nerozumí tomu, co ty děti má jako a o čem přemýšlejí, že za nich to bylo trošku jinak. Porozumění. Jakože se někdo spolu rozumí. Karetní hra Porozumění otvírá dveře k lepší komunikaci mezi dětmi a dospělými nebo dětmi navzájem. Sada kartiček, uspořádaná do 4 kategorií podle hloubky porozumění, nasměruje váš rozhovor k tématům, na která se vás možná nikdy nenapadlo zeptat. Nebo jste třeba jen neměli odvahu. Hraní hry není nijak složité. Stačí si vytáhnout kartu s otázkou a položit ji další osobě. Poté už jen naslouchejte a pokuste se druhému porozumět. Tak jednoduché to je. Co byste chtěla v budoucnu dokázat? Skvělá otázka. Kdy ses naposledy něco naučila? Za co jsi vděčná? Za to, že mám rodiče takový, jaký mám. Co byla poslední věc, která tě nahlas rozesmála? Tak to je jako fajn. To třeba člověk jako si uvědomí, že si nepamatuje takovýhle situace. Takovou otázku by vám třeba někdo nepoložil a vy byste to chtěla říct. Jo? Takže mně se to líbí. Třeba bych se zeptal babičky nebo někoho, třeba ségry, třeba co by tě co tě dnes překvapilo. Třeba z čeho mají největší strach, bych se jich ráda zeptala. A nebo ještě třeba, aby se oni mě zeptali, jakože co je můj sen a ne, co je jejich jako vize, jaká bych měla být, ale co bych opravdu já chtěla dělat. Já si myslím, že jsou to skvělé otázky pro rodinu. Pro ty děti tohle je fajn a mohli by to vzít mezi svý kamarády, že to není jenom prostě komunikace rodiče a dítě, ale můžu komunikovat i takhle s kamarádkou, protože se jí bojím na spoustu otázek třeba zeptat. Myslím si, že by rodiče v dnešní době měli vědět více o svých dětech. Komu bych to doporučila? Já bych to doporučila každému. Podle toho, jak čtu ty otázky, tak bych to doporučila každému a myslím, že by se hodně bavili. Já si myslím, že tohle je dobrá pomůcka na trávení času se svýma dětma. Hodně bych to doporučila učitelům, aby to dali dětem. Ve škole by se mohlo hrát, doma by se mohlo hrát, i v autobuse třeba. Ale fakt si myslím, že tohle je dobrý, jo. Ráda bych to dala i svému manželu. Projekt vychází z vysokoškolské studie, proto jsou otázky sestavovány na základě nejmodernějších vědeckých poznatků a aktuálních výzkumů z oblasti empatie a vývojové psychologie. Porozumění je mnohem víc než jen hra. Je to investice do silnějších a zdravějších vztahů ve vašem životě.